nebo spíš Aloha z ostrova, jmenuji se Monika a rozhodla jsem se nahrát svůj první podcast v mém rodném jazyce v češtině. Je 7. července, neděle, 9 hodin ráno a já jsem si udělala velký mug coffee, velký hrnek kafíčka a dala jsem si před svá ústa mikrofon a prostě začnu nahrávat. Rozhodla jsem se spontánně, protože už několik dní, možná týdnů, mám v hlavě takový to, že bych ráda chtěla nahrávat, že bych ráda chtěla mít svůj podcast. A taky jsem si to splnila, vytvořila jsem ho, ale vytvořila jsem ho v angličtině, protože jsem zatím chtěla ještě vidět něco víc a chtěla jsem vlastně si to spojit s mým zdokonalováním v konverzaci v angličtině. Tenhle podcast stále ještě trvá, ale musím říct, že teď tam mám docela delší výkyv a pauzu, protože nějak jsem neměla chuť nahrávat a byla jsem prostě, jednoduše řeknu, prostě jsem prokrastinovala, prostě jsem to pořád oddalovala a znáte to, když je to něco, na čím musíte hodně přemýšlet, co si připravovat, v čem si nejste jistý v kranflecích, tak se vám prostě do toho nechce. A jakmile to odložíte jednou, odložíte to po druhý, no a pak už se k tomu nemůžete zpětně dokopat. Kdy se musím zdravě na sebe píp s proměnutím nasrat a zase se prostě zaseknout, zasednout a říct si, že vlastně ta moje angličtina je krásná a nahrát něco do další epizody. Ale jelikož jsem dostala i pár dotazů nebo spíš SMSek, jestli bych nenahrála nějaký epizody v českém jazyce, což jsem ráda, že mám i některý sledovatele, který by rádi pořád byli se mnou v kontaktu, i když momentálně v České republice nežiju, tak jsem si řekla, proč ne. Prostě si jen tak pokecám občas do mikrofonu, udělá mi to dobře. Třeba to někomu něco přinese, třeba najde nějakou inspiraci v těch mých podcastech a třeba naopak, když ty podcasty občas někdo z vás okomentuje a předá mi nějaké informace, tak nás to všechny může někam posunout. Takže jsem tady, udělala jsem si k tomu, jak jsem zmínila, kafíčko a pár minutek, možná půl hodinku si tady s váma takhle pokecám. Jelikož jsem teda to vůbec neplánovala a vůbec ještě nevím, o čem ten podcast má být a tak nějak jako chci to celý zjistit a chci, aby se to vykrystalizovalo, tak prozatím ho nechám pojmenovaný mým jménem Monika Jíchová. Budete ho moct teda najít na iPadové aplikaci, dám ho na YouTube a možná ještě na Spotify, uvidím, určitě ty informace budou všechny dole pod tímhle podcastem. Žádný konkrétní téma jsem si nepřipravovala, opravdu jsem si to řekla jenom včera večer v posteli, že dneska by mohl být ten den, kdybych teda nahrála první epizodu. A prostě shodou okolností, anebo možná máte taky takový to, když se k něčemu rozhodujete a pak najednou přijde něco, co vám dá takový ten sign nebo takový ten znak, jo, tohle by bylo dobrý, nebo takhle bych to mohla udělat, nebo tohle je dobrý téma. Tak v té knížce najednou bylo téma We Stop to Ask Why. To znamená, že jsme se jakoby přestali ptát. Přestali jsme se navzájem ptát, přestali jsme se ptát ostatních, bereme to jako známku nějaký nedokonalosti, nevědomosti, stupidity, ale vlastně já jsem se nad touhletou kratičkou větou zamyslela a vlastně ta otázka, proč je tady v našich životech od malinka a od malinka všechno, téměř všechno, co jsme se naučili, tak vznikalo v hlavě naší otázkou a proč? Proč to tak je? Proč to tak děláš? A proč to mám takhle udělat?
Já když si vzpomenu, už jako děti ve školkách jsme se ptávali maminek, tatínku, babiček, dědečku a proč tohle? Taková ta otravná otázka, kdy to malý dítko chce vědět všechno, poznává svět a ty rodiče mu předávají ty informace, někdy, když je těch otázek moc, tak občas až vybuchnou. A pak postupně vlastně my jsme získávali odpovědi na tyhle ty naše otázky nebo na tu otázku proč a postupně jsme se vzdělávali a postupně jsme získávali ty vědomosti, co si nosíme v sobě až doteď. Pak teda si vzpomínám, že nastala vlastně taková ta etapa školní, kdy občas, když jste se zeptali učitelky proč, tak vlastně jste se ani kloudnou odpověď nedozvěděli, protože tam šlo všechno podle knížek, co je tam napsaný a žádný takovýto zamýšlení a úvahy moc nebyly. No a teď, když jsme ve věku, nebo když já jsem ve věku, vidím to i u sebe, v tom dospělým, tak jakoby občas se nezeptám, proč to tak je a proč to tak mám udělat, ani svého nadřízeného nebo ani svých známých, když diskutujeme nějaký téma, protože mám v sobě takový to, jako nebudu se ptát, abych nevypadala hloupě. Ale vlastně to není hloupost, to je poznávání, to je úplně klasická konverzační otázka a myslím si, že vlastně celý náš život je nějaká cesta, nějaké poznávání, nějaké učení a mělo by to tak být až do věku, kdy v uvozovkách budeme ležet na smrtelný posteli, protože, jak říká Maxwell v té knížce, když nastane den, kdy se začneš ptát jakoby proč a prostě jenom to tak vezmeš a žiješ, že už ti to tak stačí, tak v ten den je ta tvoje smrt a v ten den ty vlastně přestaneš žít a v ten den ty vlastně jakoby umřeš nebo ta tvoje duše umře. Není to ten den, kdy umřeš jakoby fyzicky, ale je to ten den, kdy vlastně ty se přestaneš vzdělávat, přestaneš na sobě pracovat a přestaneš se ptát, proč. No a já jsem si uvědomila včera v té posteli, že něco na tom je a že se přestanu prostě stydět nebo být ticho, když se budu chtít zeptat, proč to tak je, proč to tak má být. Že vlastně to slovíčko proč zase zakomponuju do mých běžných konverzací. A přestanu se cítit hloupě, když se budu chtít na tuhletu řečnickou otázku zeptat kohokoliv, kdo se mnou zrovna bude, nebo kohokoliv, u koho budu mít pocit, že mi na tuhle otázku může dát nějakou uspokojící odpověď, která má hlavu a patu. No a tohle byla taková menší ranní úvaha při jedné červencové neděli. A abych ten podcast hned po 8 minutách neukončila, tak vám budu vyprávět třeba o mém včerejším dnu, kdy jsem se snažila udělat si pro sebe takovou hezkou sobotu a abych ji jen tak jenom neprobendila, tak ráno jsem si zajogovala nebo takovýto na půl běh, na půl rychlá chůze okolo tady místní laguny. Dalo mi to asi 7 kilometrů. Potom jsem jela domů a při cestě jsem dostala chuť na špagety. Takže jsem zastavila u Best Buy, to je tady takový místní Tesco. A nakoupila jsem si samozřejmě zdravé, udělané z čočky špagety, rostlinné proteiny a k tomu parmezán a udělala jsem si s vajíčkem, abych tam teda měla i nějaký ten protein, protože vy, kteří mě tak trochu znáte, tak víte, že mám ráda takovej ten zdravější životní styl a trošku
na tu svoji stravu dbám, i když musím říct, že v posledních pár týdnech s tím létem jsem dost polevila a řekla jsem si, že vlastně po všech těch mých závodech a dietování si teď dám pohov a pauzu a doženu a dodám tělu všechno to, co jsem mu tak jakoby poslední měsíce nedávala. No a tak přijela jsem domů, dělala jsem si ty špagety, poslechla pár YouTube videí, zalezla jsem si číst, přičemž já nevím, jestli to máte tak stejně, ale já začnu číst a i když to je knížka, která mě baví a zajímá, tak já po pár stránkách prostě se přistihávám u toho, že usínám, že vlastně ztrácím úplně pojem, o čem to je. A tím, že se snažím číst jenom v angličtině, abych opravdu si tu angličtinu víc zdokonalovala, tak já se na ty věty musím soustředit a dbám na to, abych četla nahlas. Nečtu teda po každý, protože někdy to jsou situace, že jste na letišti nebo že jste někde ve frontě v bance a já, když tu knížku mám v kabelce, tak se do ní začtu i při těchto příležitostech a v tu chvíli teda nahlas nečtu, protože to by bylo jaksi asi úplně by se to nesetkalo s nějakýma ovacema. I když možná jo, protože jak říkám, ta moje angličtina a můj evropský silný přízvuk tady lokální domorodci milujou. No takže klasicky jsem se začetla a po pár stránkách jsem prostě odpadla a udala jsem si takovýho odpoledního šlofíka, což musím říct, že před pár lety jsem to totálně nechápala, když ta moje mamka vždycky dovařila ten oběd, dala nám najíst, uklidila tu kuchyň, vytřela, poklidila po baráku nebo po bytě a těšila se, jak okolo té jedné hodiny si zaleze a aspoň na hoďku si prostě zdřímne a odpočine. A já jsem to prostě nechápala, jak může za prvý usnout během bílého dne a co jí to jako dává, že je to škoda času si takhle zalíst. A musím říct, že nevím, jestli to je tím, že stárnu, ale musím říct, že tomu jakoby přicházím poslední dobou na chuť. A že mám ráda tyhle ty odpoledne. Možná to je i tím, že tady na ostrově jsou velký tepla mezi tou druhou, třetí hodinou. Tak já mám ráda si v tuhle hodinu taky zalíst a tak buď si číst, nebo si zdřímnout, nebo poslouchám nějaký podcast. Takže mám taky takový ten polední klid a je to prostě zvláštní. Jako malí děti jsme nechtěli chodit spát ve školce, jako malí děti ten polední klid byl pro nás tak jako za trest. A teď po té, já nechci říct 30 nebo 35, ale prostě teď v tom středním věku a asi už to bude jenom pokračovat, máme tenhle polední klid rádi, čím dál tím víc. No a to mi připomíná i takový to, říká to i Dušek a vlastně je na tom něco pravdy, pardon, jak se s přibývajícím stářím vracíme do obrazu toho dítěte. A o tom jsme mluvili teď, myslím, je to 14 dní zpátky, když jsem skypovala s mými rodiči, tak vlastně tatínek mého tatínka už stářím přestal být mobilní a už teda mu babička a taťka, teta musí posluhovat a pomáhat mu, tak jak jsme se vlastně bavili o tom, jak se děda má a tak dále, tak jsem taťkovi zmínila, to je vlastně jakoby zvláštní, jak se ty lidi vlastně narodějí jako děti, my je opečováváme, musíme je koupat, musíme jim dávat krmit,
bavíme se s nima tak jako s dětma, jako je, ty jsi to hezky udělal a ty jsi šikovnej a hele, teď mi pomoz, jo, musíme tohleto společně takhle zvládnout. No a teď s tím příběhem našeho dědy vlastně poznávám, jak je to pravda a jak se ten člověk tím stářem vrací do toho obrazu toho dítěte, protože tak, jak s ním teď taťka mluví nebo s čím vším mu pomáhá, tak to je vlastně jakoby s větším dítětem. Musím říct, že to je krásný, že je hezký, i když u toho nejsem, tak z vyprávění pozorovat takovou tu symbiózu, jak to funguje, že ten dědeček vlastně obětoval nějaký ty svoje roky a staral se o mýho taťku, aby z něj vyrostl ten člověk, který z něj je. A teď teda, ježišmarja, začínám být trošku emotivní. No a teď teda ten taťka, kdy je ve věku toho dospělého, vyzrálého člověka, který to má v hlavě srovnaný, tak vlastně na oplátku posluhuje on jemu. A tak by to asi mělo být. Tak, a teď jsem se dostala do takového jakoby nostalgického tématu a to vůbec nechci. Takže budu pokračovat dál. No a odpoledne jsem se zbudila a zase vlastně jsem si udělala kolo špaget číslo 2 a pokračoval ten můj den a šla jsem si ještě odpoledne projít a snažila jsem se naučit nějaký klávesový zkratky k tomu mýmu novému počítači, protože já jsem strašná. Já na jednu stranu hrozně chci se učit nové věci a vzdělávat se a na druhou stranu pak přijde vždycky etapa, kdy třeba pár týdnů totálně prokrastinuju a nemůžu se k ničemu dokopat a pak se tak jako na sebe zdravě naštvu a začnu zase na všem strašně makat. No a to začalo teda teď o tomhle víkendu, kdy jsem si řekla a dost, já prostě trávím hrozně moc času na těch sociálních sítích, ale prostě nepracuju na tom, co jsem chtěla v tomhle roce zdokonalit a na čem vlastně já jsem chtěla pracovat, protože mi zabírá spoustu času koukat se, kde co lítá na těch internetových sítích. Takže jsem si zakázala tak trochu Instagram a ten čas, který jsem tam v uvozovkách tak nějak jakoby prokrastinovala, chci teď věnovat těm podcastům a naučit se tvořit ten můj web, který mi dává dost zabrat. A víc prostě pracovat na těch svých znalostech a dovednostech. A mám v hlavě taky takovej menší sen, tajný projekt, který nechci úplně ještě zmiňovat a na kterém bych chtěla začít víc a víc makat, aby se mi jednou splnil. Miento, si te digo que en ti no ando pensando, quisiera saber lo que estás haciendo, te llamo pero me sale ocupado, oh. Tú me robaste el corazón como un criminal, bebé yo no puedo negar. Esto que siento por ti no puede ser legal. No a jelikož mou velkou vášní je cestování, tak i v posledních týdnech jsem se začala zase zaobírat víc cestováním a s každým tím výjezdem si říkám, že potom o tom napíšu článek nebo natočím vlog a opět pak někam vyjedu a jsem tak plná všeho rychle zkusit a líná ztrácet čas to nějak dokumentovat, že to zůstane vždy u toho, je u těch rychlejch postů jenom na Facebook a na Instagram a že si to vlastně nikam pořádně na svůj web nebo do nějakého videa nesestříhám a neuložím. Takže na tom bych chtěla taky zapracovat a s mým dalším cestováním, který proběhne příští týden s mojí kamarádkou Denisou a na což se moc těším a nebylo to úplně plánovaný, je to trošku tak jako spontánní, kdy Denisa řekla, hele, jedu příští týden asi tamhle, to tamhle znamená na Floridu
A já jsem úplně spontánně odpověděla, já chci taky a já pojedu taky. A nějak se to všechno povedlo a dostala jsem povolení, svolení a vyhradila jsem si na to ten čas a prostě jedeme v úterý na Floridu. Jsem totálně natěšená, dneska chci tak jenom trošku zběžně něco málo zabalit, protože to bude takovej rychlej trip na 3 dny. Hlavní věcí bude nakupování, kafíčka a takový ty klasický ženský věci. Nechceme si dávat nějaký úplně velký ambice a plány. Bude to prostě výlet si odfrknout a užít si nakupování, zkrášlování a holčičí kecání. Já bych teda ráda se dokopala k tomu, že bych z toho výletu udělala nějaký vlog, abyste nacítili tu naší atmosféru a třeba tak trošku nakoukli na Floridu. Abych vám ukázala, že i v našem věku, což už není úplný mládí, u mě to je za pár týdnů 35 a u Denisy 40, doufám, že to můžu říct, sorry Deny, takže i v tomhle věku je úplně super prostě si udělat nějaký takovýhle spontánní výlet a oddělit se od těch svých manželů nebo přítelů a nemyslet na denní záležitosti, povinnosti. A že to není nic špatného, když se v těch stazích dokážete respektovat a dokážete se navzájem pouštět, protože já jsem takovej ten bojovník za to, že bychom se v těch vztazích neměli svazovat a že jestli ten vztah je zdravý a funguje, tak je to přece jedno, jestli bez toho partnera budete 2 týdny nebo 2 dny a prostě pokud tam je důvěra, respekt a dokážete k sobě být upřímný, tak se nemusíte držet na uzdě. Takže to jsem já takovýhle jakoby propagátor tohohle životního stylu, protože ten mě baví a ten do toho mýho života totálně zapadá, ale respektuju zase názory jiných, který to mají trošku jinak. No a spíš bych ještě tím vlogem chtěla tak jako poukázat a otevřít trošku dveře těm holkám, který mají pocit, že jsou třeba divný a že je něco v jejich životech špatně. Když po 30 nejsou vdaný, nemají děti a nezapadají do takového toho modulu zažitýho, že jednotka státu je rodina a tak to má být a přesto nejede vlak. Což na druhou stranu je krásný a není na tom nic špatného. To se vlastně zase dostáváme do těch úhlů různých názorů a do těch možností, které v tomhle světě máme a že je vlastně jenom na nás, jak si ten svět okolo nás postavíme a jak ho budeme žít a jak se s ním budeme vypořádávat. Tak a tenhle ten podcast by měl sloužit taky k tomu, že se tady tak jakoby zařeknu nebo v uvozovkách upíšu veřejně, abych opravdu to bylo jakoby daný a abych to opravdu dodržovala, že jednou týdně si najdu ten svůj čas, nebudu prokrastinovat a najdu si těch 30 minut, abych vám jednou týdně český podcast nahrála. A aby ty epizody nebyly jenom spontánní, ale abych občas nad nimi opravdu zauvažovala, udělala si nějakou osnovu a rozebrala mýma očima nějaký daný téma. A taky se budu snažit zapracovat na mým stylu vyjadřování, aby se neopakovaly nějaký pomocný slovíčka jako vlastně a tak, protože vůbec nevím, kolikrát jsem jaký slovíčko v tomhle prvním audiopodcastu zopakovala, ale určitě si to teď jdu poslechnout, určitě si udělám poznámky a zapracuju na těch nedostatcích, který tam uslyším.
Taky musím říct, že tyhle ty podcasty si myslím, mi pomůžou nejenom ve stylu vyjadřování, ale vlastně v celkový intonaci řeči. A vzpomínám si, že jako malá jsem třeba měla problém vyslovovat písmenko R a R a že jako malá jsem chodila s rodiči na logopedii a vlastně tím tréninkem a tím zdokonalováním se momentálně mám tak silný R a R, který mi občas v té angličtině i vadí. Takže to je takovej jakoby znak nebo známka toho, že když na něčem opravdu člověk pracuje a pracuje dlouhodobě, tak se v tom dá zdokonalit. Tak já doufám, že se i v těch podcastech a mluveném slovu budu zdokonalovat a že moje vyjadřování a můj hlas a všechno kolem toho bude lepší a lepší a že s odstupem času, teď jsem se teda zrovna přeřekla, ale to sem patří, nebudu nic vymazávat, že s odstupem času, když si třeba tenhle ten první podcast pustím, tak uvidím ten svůj progres nebo zlepšení a to mi zase dá nějaký smysl pokračovat na něčem dalším a jiným. Mějte se krásně, užívejte 2. červencového týdne. Doufám, že nebudete prokrastinovat a že budete pracovat na věcech, co vás baví, budete se v něčem zdokonalovat. A pokud byste chtěli sledovat mě a Denisu na tripu na Floridě, tak můžete dát follow my Instagram Monika Jíchová a já se opravdu pokusím natočit z toho výletu nějaký vlog nebo napsat nějaký článek, abych vám tu atmosféru ještě více přiblížila. Tak ahoj a u dalšího podcastu. Ya yo me cansé, no quiero ser tu amante. Te digo de mi parte que no aguanto más. Ya no aguanto ver el otro como dice que es el dueño tuyo. Me mata el orgullo, él ni te sabe hablar. Esta la hice pa' él. Cuando la escuche quiero estar ahí para ver. Cuando se entere y sepa que soy dueño de usted. Tal vez suene un poco mal, lo sé y no me luce. Todo es por usted. Mami, yo me siento tuyo. Yo sé que tú te sientes.